Ale vy, když jste přišla do Prahy, tak jste nejdřív dělala nějak v baru a tak dále, že? Ano, nejdřív jsem přijela do Prahy kvůli muzikálu Pomáda, takže to nebylo jako jdu prorazit jako do Česka, ano, do baru. Prostě jsem přijela kvůli Pomádě a ta se odkládala. Tak jsme všichni Slováci moc neměli co dělat, tak jsme byli v baru. A to bylo super. To bylo dobrý. No, takhle jste byli všichni Slováci v jednom baru? Jo, víceméně ano. Jo. Jmenovalo se to Legends, nebo Irish Pub, nebo Dugout. A bylo to velmi... byl Irish Pub a tam Irish byli sami pub. Slováci, jo? Ne, tam byli sami cizinci, takže jsem se zdokonalovala v angličtině. A já jsem tam víc tančila, než pracovala. S Míškou Badinkovou jsme tam dělali. Aha, no, tak taky. To se stala taková základna první tady. Ano. No počkejte, vy jste šla do Bratislavy. Ano. Tam jste nejdřív bydleli asi nějak normálně, ne? Nejdřív? V Bratislavě jsme, no my tam máme byt se sestrou, takže v takovým paneláku jsem tam bydla, což bylo po té Praze. Bylo. Ale ještě bychom si měli říct, vy jste tam šla, když jste se poznali s partnerem, ale taky jste byla těhotná v té době, když jste se tam stěhovala. Ano, no proto jsem se tam přestěhovala. Proto ano. Aha. A proč to nešlo mít dítě v Praze? Šlo, ale on má angažmá v Slovenském národním divadle a aby viděla dcera tatínka, tak jsme si řekli, že to tak bude lepší. Jsem ukázala fotka, no tak... No a to je málo, tak jsme si řekli, že pojedeme. To bude lepší. No ale tak ono to, ne, já totiž se chci dobrat tomu, že to nemuselo být snadný hlavně pro vás, tak tady jste byla zvyklá pracovat, tady jste dlouho žila, 13 let. No a najednou se stěhovat a s miminkem. Ano, ještě jenom s břichem, ještě miminko přišlo až tam a bylo to těžký, no. No a pak, jak dlouho to trvalo, než jste se odstěhovali do toho svatýho? Jo. Ježišmarja, já nevím, asi 5 let. 5 let. Ale my jsme z toho malého bytu, já jsem říkala, tam nevydržím, pane Lákovi, jsme ještě šli do centra, do velkého jako bytu, takže bytu. No, já bych tam zešílela. A no, nezešílela, zvykala byste no, si. No, trošku, já mám ráda to estetično, buď jako krásný domy. No, že ho máte ráda, je pěkný, no a když není. No, ale mě to ubíjí. Jo. No, tak jak třeba teď mě nabíjí ten les, tak... Předtím mě nabíjela ta Praha, tak kdyby byla teď v panelákovi a koukám na paneláky, tak mě to ubíjí prostě. A je to teplý, hlavně jak je to vytápěný vlastně, tak musíte na boso chodit. Zase v létě to vlastně je tam takový chládek z toho, takže vlastně nepotřebujeme nějaký klimatizace nebo je to super. No ale počkejte, a teďko, dítě je jak starý teďko? 6 let, už jde 7, no, už je ve škole. Už je ve škole. No a teďko... Partner hraje ve Slovenském národním divadle, vy taky různě hrajete, teď jste hrála ve filmech asi 4, že jo? No, loni toho bylo hodně. Loni toho bylo hodně. Ano. Tady máme ukázku z jedno, jo. Než to vyjede, tak si můžeme ještě půl hodiny povídat. Jo, ale, no a tak jak to pak děláte s tímhletím venkovským, no? No tak babičky pomáhá, jo, muž se taky stará. A tady máme ukázku, podívejte. Byla... Ano, šťastný nový rok vlastně. Šťastný nový rok, no. No. Chtěl jsem ti to říct až po dovolený, ale takhle je to lepší, už to mezi námi nefunguje, musíme se rozejít. No, tak to bylo trošku depresivní, trošku. Ale nevadí. Jo, tam ještě už. Anebo rozvedený s Milenkama. Jaká byla cesta? Na blití. Tohle je majitel našeho hotelu. Já nevím, co to bude za člověka, tak prostě chci, aby to všechno bylo perfektní, chápeš to? Já jsem tak strašně rád, že jste si mě koupil. Prosím. Hotel, že jste si koupili. No, ale tak... To bylo příjemné natáčení, to bylo v Tatrách, že jo, a to bylo super. Tam tak plyne čas jako nějak jinak. Ne, to on plyne krásně, proto jsem se ptal, jestli to máte ráda, protože... Krásně. Jo. Já jsem si někdy mám takový jako workoholismus, jako workoholička, že jako hodně pracuju a pak nic a jsem nervózní. A teď mi to úplně jedno, prostě. Ten les... Počkejte, a vy jste takový typ jako hospodinka? No, to jako nechci ze sebe dělat nějakou velkou kuchařku zase, že jo, jako ne, občas se mi nechce vařit, ale vařím ráda. Já nemyslím kuchařku, já myslím tak celkově. Jo, já mám ráda domov. Jo. Já když jsem dlouho v Praze teď třeba byla, tak mi strašně chyběl domov. Já tam mám, že jo, dcerku, muže, no, tak to chápu kočky celkem. Tam mám, už důchodce, pak... Cože tam máte? Kočkám bude 16 let, to jsou pražské moje kočky, které mají důchodek kočky. V lese, no. Oni zjistili teď, až že jsou šelmy a... Roztomilý. No tak jestli žili tolik let v Praze. Byli v městě, no. No a pak je dáte do lesa, tak... No, tak je to... To je na úrovni jako vraždy vlastně. Ne, ale oni jsou právě, že nejdřív se ztratil Elvis se ztratil na 8... Elvis je kocour, hádám, jo. Na 8 dnů se ztratil, to jsem se fakt jako bála. Ale pak se vrátil a už jsou takový, oni jsou tak
pejsci, oni mi chodí doprovázet jako ven na zahradu. Ne, ale já myslel, jestli jste hospodyňka taková, jako jestli si ráda uklízíte a pěstujete si záhon, skalku nebo něco. No, tak no, jako nejste, já mám takovej... vidět, že nejste, jak si. Jakmile jste se zamyslela, tak je jasný, že ne. Bo... ale já mám ráda teplo domova, ale občas tam je já mám taky rád, bordel. Takhle, já mám rád i teplo, jako vůbec. Občas tam není uklízeno, když se mi nechce, ale mám ráda nějaký systém, to jo. Furt bych třídila, furt bych něco vyhazovala a furt je toho moc. Jo. No, ale mám ráda takový, jako si dám svíčky, teď ty kočky. Jak svíčky? Svíčky, jako... každý večer, nebo furt zapalu svíčky. Taková solná svíčka, solní svíčka, vyčistí prostor. Jo, vy si to dáváte kvůli tomu, aby to čistilo. No, ten... pak mám takový jako vonavý, hezký. Jako mám ráda teplo domova, to je pravda. Jako ty deky, ty kočky, já jsem taková babička, tam sednu a koukám na ptáky ven. Jak zobou. No, ale tak... Tak vlastně hezký, no. No, to je krásný, jestli to tak je. No, je to tak, je protože... to tak. Nejsem nějaká taková úplně záhonová kutilka. Mám tam nějaký levandule a tak, ale my děláme, muž dělá, zajímá ho permakultura a on třeba udělá... Což ho zajímá? Permakultura. Permakultura, aha, tak to tady není ještě asi. No, to je takový, že se staráte o přírodu tak, že nějak se nenadřete, jo. On třeba udělá... Aha. No, ale vychází to. Ale tak to je zajímavý, to no, mě zaujalo. No, já o tom, no. Já o tom až tolik nevím, ale prostě třeba máme nějaký kartony všude, jako, nevypadá to moc hezky, jo, vypadá to jak bordel. Ale vlastně ty rajčata... Ale tam... tak tohle, jo, takže když je bordel, můžu říct, to je permakultura. Ano, jo. No, taky můžu mít permadomácnost, ne? To znamená domácnost, ale není to taková námaha. Přesně tak, to já aha. Preferuju, jako, já třeba, když jsem byla těhotná, tak první knížka byla Líný rodič. Prostě ne nějaký, jako, dostudovat, co budu dělat, jak matka, ale četla jsem o tom, jak být líná a jak prostě... A to... To, mám, to bylo mě v pohodě. Prosím vás, a pamatujete si něco z toho? Z toho Líný rodič. Pamatuju se, že se nemáte jako nadřít, že třeba počkáte, až vám to dítě přinese třeba ten čaj do postele. Namyslel vejplatu. Vejplatu třeba taky, ale ne, já... Máte si... počkat, až dítě vám přinese ano, čaj? Ano, a to, co už se děje, už je v tom věku, že mi přinese... Počkat, takhle, nestarejte se o dítě, dokud vám nepřinese čaj. Ne, já se starám, to vypadá, že jsem nějaký... permavýchova, jako. Jsem nějaký leňok. A to přežije jenom permadítě potom, protože... Ne, já se starám, ale nejsem nějaká pravouhlá matka, mám to tak free, jako. Jo, no, tak free, no tak to je dobře. Umělkyně, no. A po Praze se vám nestýská, protože občas sem přijedete, ne? Jo. Stejská a jako někdy bych možná chtěla tady byt, jako možná. Jo, takhle, vy byste asi chtěla hodně bytů, ne? V Bratislavě, tady. Pak bych chtěla u moře třeba domů. U moře, já vím. Já jsem si říkal, vy vypadáte na více bytovku. Ano. No, a u moře nejsem... taky ráda v teple. Jo. Ježiši, no. Hmm. Jezero chci, aby jsme si udělali takový jezírko, přírodní. No. To je já mám hodně plánů, jako, to vypadá jako nereálně. My jsme třeba ten dům s mužem postavili a neměli jsme žádný peníze. No postavili, vy jste si ho nechali postavit. On ho postavil hodně, on je strašně zručný. Jo, on je tenhle šikula, jo? Jo. Jo, takhle, on je tenhle šikula. Jako byli tam i řemeselníci, ale... Jo, takhle byli tam. No, jo, ale on pomáhal. Jenom na doladění. No, aha. On leštil ty hlíny. Já jsem zase ten, co si fotí řemeselníky, když to dělají. A to je jedno. Ne, ale tak to mě zaujalo, že tak je šikovný. Já na ty chlapy trochu žárlím na tyhle. No, on přijde vždycky i třeba k nám do Malacie, kde jsou rodiče a hned mu dají vrtačku, hned něco opravuje. Jo, on si tak relaxuje, že si něco ohobluje. Jo. No, relaxuje, využíváme toho, že je šikovný, jako tak aha, jo, dobrým. Takže vy ho vodíte i do víc rodin, jako ne? Ne, jenom naše. Jenom vaše. Ale jako mohl by si... třeba přivydělávat i jinak, že jo. Ono to vynáší někdy víc než to herectví. No to jo, no. To jo. No jestli je hodně šikovný, je. Tak to máte velkou výhodu. Dobrý. Ale zase večer asi moc nemluví, ne? Mluv není moc doma večer. Cože? Není moc doma večer. On není večer doma? Ona, no, protože hraje. No, hraje a on je furt někde. On má rád hudbu a když je možnost si zahrát, tak on vlastně skoro není doma. Aha. Ne, tak to já zase mám výhodu, já jsem pořád doma a... Já taky. Říkám Ivance veselý historky, takže... Je, to je hezký. No, tak to je taky a zatím to tam opraváři opravujou, co je potřeba. A to je hezký, no. Jako mě to někdy i štvalo, že furt něco opravuje, no, já to furt chápu, něco dělá. Ženy chtějí ty historky. No přesně. A takhle v teple u krbu s těma kočkama jo. Si vyprávět nic lepšího no. Není. Vztahem, nevztahem svým způsobem. A tak říká, já pravdě poprvé byl v Los Angeles, nebo vlastně v New Yorku byl třeba před nějakýma 20 rokama. Takhle, a vy se stavíte někdy doma v Brně? Tam už nejezdím, no a podle vašeho názoru tam mě neukážu, no, teda jako s nějakou dobu. Ne, Brno miluji, Brno je skvělý, ale už jako maminka jezdí za mnou sem. Jo, no, a Brno skvětá teďko. Skvětá, skvětá, protože je tam hodně jako krásných jako cizinců. Je, a studentů.
byste nepoznala. Možná bych se tam měla jít podívat. Možná se snufil mi točit tam. Neměla? Opravdu? Jo. No, tam, to, tak tam. Tak jak dlouho jste tam nebyla? 6 let. No tak to zase není tak dlouho. Ale jezdím za bráchou jako nahoru, on má teda jako krásný takový jakoby svůj. Mm-hmm. No a tak jste přesvědčená, že teď už jste našla to svoje? Našla jsem svoje určitě, je to 100%. A že tomu se budete věnovat? No. Není to jako, že jste přišla z herečky na modelku, z modelky pak na tohle, ne, už to myslíte, že nebude? Však už nic jiného nezbývá, mám takový pocit, no. Už tady tohle je opravdu pocit. To, co opravdu chci dělat, nebo potřebuju dělat do konce života, potřebuji to dýchání. Tak jste šťastná. No, a jaká právě, že budu dělat můj první celovečerní film tento rok, jmenuje se to Kudlanka. Kudlanka? Mantis, no. A je to takový trošku psychologický, ne trošku, ale hodně psychologický horor. Psychologický horor? Nějaká autobiografie? No, ona se teda jmenuje Eva. Vy mě tak znáte krásně, to je tak skvělý, když člověk nemusí nic říkat. Jmenuje se jmenovat Eva, hlavní hrdinka, no. A jenom takové stručnosti, o čem neprozrazujte to úplně. Nechci to moc prozrazovat, ale to je, chápu, to trošku inspirované Kafkou. Kafkou. No. No a Kudlanka, to znamená, nějaký chlap zahyne tam nebo něco? Možná, no, uvidím. Což je jeho ona, Eva, ne? Eva uvidí ještě, no, ale jako Eva si určitě po nějakom pochutná. Na to se těšíte, že jo? Moc. Ale a takhle, co vidíte normálně? Jsem masožravec. To jste řekla zvláštně. Jako hodně masa, jo? Hodně masa, no. Hodně, a syrový? To taky, no. Jo. No. To je zajímavý, dneska jsou všichni vegetariáni, vegani a egani. Ne, já kouřím, piju i maso, já jsem jako taková ještě zdravá česká. Jo. Ne, to mě to zajímá i kvůli té Kudlance, co tak můžu čekat. No, tak ona si určitě dá hodně masíčka, no. Jo. Nějaký, no. Všechno, co tady bylo, tak a to bylo. A co to bylo, že pak si šel od toho a šel si k divadlu? Ne, to vzniklo potom. Promiň, já tady dám Evě. Podám. Tak pití. Vlastně. Děkuji moc krát, ochotná. Tak. To všechno vlastně bylo takovým, to byly takový ty divoký devadesátky. No, ano. Vlastně. Takže se začalo podnikat a vlastně všechno vzniklo na základě toho, že jsem se na Prago koncertu, kde jsem měl vlastně svoje první divadlo jako pod agenturou, tak jsem se seznámil se svým budoucím partnerem, s Robertem Prokertem, a vlastně, když jsme odešli z Prago koncertu, tak jsme založili na Just Interconcerts. No a začali jsme podnikat v rámci toho s těmi koncerty. Poté jsme teda furt provozovali Černé divadlo, které už to v té době existovaly. No a potom to šlo jenom nahoru dolů, že? Protože jeden koncert byl úspěšný, druhý víc, třetí míň. A pak jsme zase spadli úplně dolů, jak jsme se zase museli hrabat úplně nahoru. Takže pak přišla nabídka vlastně od jedné zahraniční firmy, asi po 12 letech našeho podnikání v tom, že by naši firmu koupili, protože my jsme pak začali podnikat ještě v Polsku, v Rumunsku, v Bulharsku, v těch postkomunistických zemích. Mm. A takže jsme ty nabídky jako využili a Robert tam zůstal jako ředitel a já už jsem se věnoval jenom jako divadlu. No a to, co si založil první, byl Kalich teda? Ano. Ale vlastně to Černý, to už si provozoval stejně. To provozuješ do dneška, Černý divadlo. Tam to vzniklo, že v roce 89, 90 jsme vlastně tu divadelní syntézu, kterou jsme měli, na tom jsme měli postavit to první divadelní představení, obohatili o Černé divadlo a začali jsme hrát v divadle Albatros. Pak jsme našli vlastně v Celetní ulici, v divadelním ústavu sál, kde vzniklo divadlo v Celetné, potom divadlo v Rytířské, potom divadlo v Kalich. Kdekoliv v Praze ulice s divadlem, tak tam jste vlezli a založili divadlo. Pomalu, jo. Ano. No ale tak druhá pravda je, no počkej, ale tak tady se pořád mluví o financování kultury a tak dále a já vždycky hrdě a pyšně říkám, že já spolupracuji jenom s Kalichem a Studiem 2, což jsou obě komerční nedotovaná divadla. Ale vím, že ty jsi se tomu věnoval, pamatuju si, že jsi chodil někam na magistrát, že jsi se dokonce tam snažil zaobírat tím, jak financovat ty divadla, pak jsi zase odešel. Ano, já jsem byl pozván od pane primátora Béma, abych byl součástí jeho poradního sboru. No. Moc jsem o to nestál, ale přece jenom jsem prostě chtěl proniknout vlastně do toho systému, protože je pravdou, že my jsme kdysi, když jsme postavili divadlo Kalich a měli jsme 30-milionový dluh, v 98. roce, tak jsme o ten grant jako je požádali. No. Pak nám bylo několikrát sděleno, že teda naší žádosti nebude vyhověno. My jsme se ptali, proč, a no tam už nám nikdo neodpověděl nikdy. Takže jsem chtěl vědět, jak to vlastně jakoby funguje, no nicméně prostě fungovalo to tak, což tak zajímavým způsobem,
že jsem úplně nechtěl s tím mít nic moc společného, takže jsem jako zase po měsíci odešel. A pak nedávno jsem byl dokonce požádán ještě paní primátorkou Krnáčovou, abych se toho účastnil opět, toho poradního sboru. Tak jsem to opět zkusil, opět jsem odešel. Opět si odešel. No, no, to je velký kus. Celý marketing okolo toho, celý vlastně jako je ten systém prodejní a tak. Teďko si udělal letní scénu, loni novou, že jo, u vysílače, nebo u vysílací věže, krásnou. No ale tak taky, tak to, když dáš takovouhle letní scénu, tak to znamená jednat tam o ty povolení, nebo co, to musí být něco strašného. Stejně tak, jako když jsme stavili Kalich nebo jakýkoliv jiný divadlo, když jsem budoval, stavil, přestavoval, rekonstruoval, tak vždycky prostě dochází k té byrokracii toho, že prostě člověk musí jednat o těchto povolení věcech, stavební. O povolení s hasičima, s bezpečnostníma technikama, se všema prostě organizacema, kteří k tomu mají co říct. Na jednu stranu je to, myslím, správně, že prostě nevzniká jako taková jako úplná džungle, že se nepostaví jako scéna nebo stage prostě kdekoliv a že to má nějaký parametry, ten divák by měl být nějakým způsobem jakoby chráněný, ale mohlo by to být lehčí. Je to jak se stavebním povolením prostě na barák. Že? Já vím, no tak to já bych skončil jako v půlce divadla asi. Takže máš tu. Já bych si zalez pod oponu, ale ještě mě řekni, řídit Kalich, Palas, divadlo Litišský, Černý divadlo, co ještě, to už, jo a letní sen. No tak to by tady ti nějaký manažer říkal, jak na to má nějaký systémy a nevím co, tak jak to děláš ty? Já na to mám systém, jako za prvý jsem se dokázal za ty léta obklopit skvělýma prostě kolegama, kteří se mnou jako už jsou 20 let, vlastně jsou celou dobu. Ano, to jsem si všiml, v těch dvou komerčních divadlech se lidi moc nemění, protože jsou tam všichni, jako je to jejich dítě taky, jak stejně ano, jako moje, ono se to nedá jakoby oddělovat, že já bych byl prostě ten, ano, možná jsem, mám tu největší zodpovědnost za to všechno, ale zároveň prostě bez nich by to taky nešlo. A ono čili... Nejde ani bez těch kostýmérek, maskérek, no bez ještě, těch techniků, všech prostě na něco. Dobře, ale to řízení dá, jako takový? Čili to řízení je prostě jako nějakým postupem času se vybudoval prostě nějaký systém, který vlastně funguje na tom, abychom to zvládali a abychom tu práci správně delegovali na další osoby, kteří jako mají nějaký povinnosti, které musí jako konat. Dva. Počkej, a my máme tady... No tak to gratulujeme. A teďko ti ukážu takovou ukázku, kde hraješ. Tady je zajímavá věc. To bude, myslím, z nějakých bakalářů, to typuju. Ty to poznáš líp. To je tankové... Ne, je z nějakého vojenského filmu. No, aha, ale dávaj pozor. Já jsem si vodu odkroutil, teda vojnu vodu. To je se Suchánkem. Ano. A tady je zajímavý, že Suchánek hraje takovýho slušného, zdvořilého člověka a ty hraješ něco, co je Suchánek vlastně. Ano. Já podívej. Jsem vždycky hrál totiž strašný lotry. No podívej. Vlastně. To se dívej. No. Co ty seš tady za zvíře a on je Kuka, takovej... Že spolu jedeme až do Prahy. To máš radost. Že jo, holu. On je takovej upjatej, brýlatej, jako něco, téměř něco, intelektuál. Něco podívej. Do hlavy, co? To nemám. No tak vyval aspoň bydlo. To se nemůžu ani vidět sám sebe. A co to je? Co to je? To jsou bakaláři? Ne, bakaláři, to bylo buď... Co pak je to za vojáka, něco takovýho? Nebo vozová hradba, to bylo... Hala, podívej se na sebe. Pojď odsáď. Hala. A Suchánek hraje slušnýho, to vypadá, že je science fiction. Podívej, že jakože přemýšlí. Teď přemýšlel o tom, jak ale to tam byl nedůvěryhodnej teďko chvíli, dělal, že přemýšlí. Ne, tak já myslím, že se Suchošem chodili do školy, že? Já myslím, že si vybavíš, co to bylo, ne? Říkám, buď je to v té uniformě to bylo buď vozová hradba, nebo co pak je to za vojáka, tankový prapor to nebyl. Já vlastně tu vojnu překroutil vlastně v těch filmech. Jako já jsem na vojně nebyl. Já taky, ale na Barandově jsem měl svou uniformu v podstatě, ano. No. Ale, no a kdyby na to dneska došlo a někdo ti něco nabíjí, tak takovou jednotlivost, takový výstřelek, jenom že by si zahrál jako. Sama Ivanka mi tenkrát jako říkala, nechceš si prostě třeba zahrát. A já jsem říkal, já nevím, už jestli bych na to vůbec jakoby měl, jako vůbec jako, já jsem... Že po té době jako by se střeba... Ne, jako nemám jakoby už sebevědomí na to, že bych se postavil, jo? Ale zase jako na jeviště myslím, ale říkám si zase never say never, že jo? Prostě jako nikdy nevíš, jako, takže uvidíme.